vítám u dalšího videa s Verčou. Ahoj. A tentokrát jsme si pro vás připravili takzvanou yoga challenge, kterou jste dlouho očekávali. A jelikož už mám relativně v pohodě nohy, tak jsme se teda rozhodli, že se zabijeme. Připravili jsme si pro vás dneska 6 pozic, tak doufám, že se budete bavit. Takže ještě si uděláme sportovní účesy, aby se nám vlasy nepletly všude do obličeje. Tak jdeme na to. Takže jdeme na první polohu. Máš si na nohy přidané? Nohy to je na rukách, vole. A jdeme se hodně víc sedu na nohách. Ne, to máš postavené na rukách. Ne. Ale... Moment. Moment. Ještě druhá. Jo. Nice. Jdeme na druhou. Co to je? Snad jo. Ježíš, my se tam netrefíme, já už to vidím. No, takže já jdu dám most. Ježíš, já mi se tam chvilku dělám koleno. Jde si, máš most? Jo. A nohu. Jde si. To nejde. Málo prostoru. Ale dost prostoru. Můžu? Já to počítám. Raz, dva, tři. Ano. Počkej. Máš na to? Jo. Co se ti budou mít radost? Já si taky myslím. Teď před sebou máme třetí polohu. Počkej, já jsem si na to vykydala tohle. Tak. O 3 hodiny později. Ej. Druhý pokus. Svejte si ty nohy, ale nepůjdu pomaličku. Jakoby tak musím, tak. Je! Já bych se asi měla více prohnout, ale to nejde. Musím ti víc ty nohy. Musíš zvednout ty nohy. Musíš se zvednout na nohách. To nejde. Tak, myslíš, že to viděla? Jo. Ale skoro. Nohy. No, dobrý. Nohy. Já se zlomím zadek. Ale to je jedno, asi bych řekla, že to máme. To se nedá. A můžeme jít na čtvrtou. Můžeme udělat jenom letadlo. Ne. Pojď. Tak, zvedni se. A teď se budeme muset chytnout. Ej, dobrý! Ale ještě musí tam vydržet znova. To musí být geniální. Počkej. Bylo to tak těžké? Ne. Jo. Čtyři polohy máme za sebou, takže se vrhneme na pátou. Zase.
cítí se dobře. Tak jo, můžeme dál. Tak a ta poslední, 6. Já bych řekla, že asi budeme muset pojď. Kde je to? Muset to hýbat. Nejsem těžká? Ne, dobrý, za to dobrý. A hlavně ať ty nohy teď nebudou, jo? No jo, hoši to bude na rukách. Easy! Ale to Takže děkujeme za sledování tohoto videa, doufáme, že se vám to líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a tak dále, znáte to. A pokud chcete teda více videí s Verčou, tak jedeme spolu teďkom do Chorvatska, takže se máte na co těšit, takže to napište dolů do komentářů, pokud o to vůbec stojí, o tenhle ten ksich. A budeme se teda na vás těšit a mějte se hezky a ahoj!